Dobrý den, vážení diváci. Dnes je sobota 28. listopadu, tedy předposlední víkend, kdy se můžeme s V-linkou R14, tedy rychlíkem spojující Liberec s Pardubicemi, v podání Českých drah. České dráhy totiž prohrály v soutěži, kde je porazila Arriva, pravděpodobně díky ceně. Nabídla totiž o 302 milionů korun lepší nabídku. Abych to upřesnil, my se jedeme projet pouze po trase linky R14A. Linku R14B, tedy rychlík z Liberce do Ústí, nikoli. České dráhy na tyto spoje nasazují své motorové vozy řady 843, neboli Rakve, s příbojnými vozy BTN. Teď jsme dojeli jedním rychlíkem do Liberce a druhým pokračujeme hned zpátky do Pardubic. Ještě ale zpět k Rakvím. Tyto motoráky z konce 90. let toho moc nenabídnou. Mně osobně tady chybí třeba Wi-Fi nebo zásuvky, ale musím říct, že jízda je relativně pohodlná, oproti třeba regionová. Dále stojí za zmínku, že systém toalet v těchto vozech je otevřený. A tyto vozy jsou vysokopodlažní, ovšem se zdvihací plošinou. Jo, a málem bych zapomněl, teď je sice zima, ale v létě by mě zde chyběla klimatizace. A víte, co by se stalo, kdyby České dráhy tyto soutěž vyhrály? Jezdili by zde stále Rakve. Ale po pár letech provozu by údajně byly nasazeny Regio Sharky nebo jiné podobně kvalitní jednotky. Regio Shark má až na drobnosti snad všechno, co by měly vlaky 21. století mít. Je nízkopodlažní, má Wi-Fi, zásuvky, klimatizaci, uzavřený systém toalet, dokonce i první třídu a v neposlední řadě je o 10 km v hodině rychlejší. A je tu taková drobnost. Nyní České dráhy ve směru z Pardubic sebou táhají do stanice Pardubice Rosice nad Labem i osobák, který se pak odpojí a jede ve směru Chrudim. Jak to pak bude, když tu linku převezme Arriva? Na to se dost těším. A tak jsem se rozloučil s Českými drahami na lince R14. Pokud se nic nepokazí, tak se vám ozvu 13. prosince, tedy první den, kdy Arriva převezme provoz. 12. prosince pak proběhla obrovská rozlučka, která by se dala nazvat pohřeb rakví. Při této příležitosti České dráhy jezdily celý den s dvěma přípojnými vozy. V rámci této rozlučky byla ve vozech vyvěšená parte, kterými byli uráženi zaměstnanci Arrivy. Tuto část reportáže jsem se rozhodl pojmout trochu jinak. Zaprvé jsem se ještě předtím, než jsem dorazil do Liberce, projel R14B s Ústí nad Labem a zároveň se mnou rozhodl otestovat Arrivu i téměř celý tým metrobusu. Mně se líbí například nesrovnatelně lepší informační systém, dále vakuové WC, které se dá používat i v zastávkách nebo v tunelu, dále také za zmínku stojí i Wi-Fi, zásuvky a nebo klidový oddíl. No a teď něco ode mě. Tyhle ty vozy z 80. let dost září novotou, jelikož nedávno byly zrekonstruované v šumperské Parsnově. Celou dobu, když člověk jimi prochází, tak si přijde hrozně vzdušně, je to nádherný se z nich dívat, jelikož po stranách jsou obrovský okna, skrze který je krásně vidět na utíkající krajinu. Stejně jako Rakve, které na téhle trati pár dní zpátky dojezdily, jsou limetky čtyřnápravové. No a co na téhle trati cestující ale nezískali přechodem na nového dopravce, je klimatizace. Tyhle jednotky původně vyráběla německá společnost Duwag, která už dneska neexistuje. No a tyhle jednotky se sem dostaly od společnosti Deutsche Bahn, pod které Arriva patří. Za mě je ještě potřeba zmínit, že Arriva nabízí i sedačky uspořádané po dvojicích, oproti českým drahám, které nabízely sedačky uspořádané pouze po čtveřicích. A hlavně, Arriva je výrazně levnější než České dráhy. Českými drahami se dospělí z Liberce do Pardubic mohli svést za 155 korun, což ovšem byla vázaná jízdenka. Flexi začínala na 207 korunách, Arriva nás sveze za 140 korun a jízdenka není vázaná na vlak. Ještě srovnání s OneTicket, ten je za 247 korun. Z Liberce do Ústí nad Labem České dráhy jezdily za 129 korun. Arriva jezdí za rovnou stovku, OneTicket je tak o 77 korun dražší. Bohužel je potřeba Arrivě vytknout způsob nakupování jízdenky. Arriva nemá žádnou svoji mobilní aplikaci a jízdenku lze koupit pouze čtvrt hodiny předem. Krom toho je celkem škoda, že běžný cestující nemá ve vlaku šanci poznat, které místo je rezervované. Nutno také podotknout, že kvalita cestování není pouze o dopravcích, ale hlavně o objednavateli. V
tomto případě ministerstvu dopravy. Arriva ve smlouvě, která se mimochodem podepsala teprve pár dní před změnou, nemá nic o povinnosti uznávat regionální jízdenky. To samé se stalo u IREDA na R10, kde zatím je udělená tarifní výjimka, ale jen dočasně. Arrivy rychlíky, jezdící pod smlouvou s ministerstvem dopravy, tak nebudou uznávat tarif a jízdenky IREDO, protože si evidentně kraj se státem nedokázali udělat stejnou smlouvu, kterou by pak stát dal Arrivy k plnění. K dnešnímu dní, tedy 26. prosince, to jsou 2 týdny, co Arriva jezdí na rychlicích R14. Za tu dobu se Arrivě nestala žádná závažnější mimořádnost. Zvládla i obávané stoupání v Křižanech. Ale ať jenom nechválím, Limetky mají málo odpadkových košů a v Pardubicích při spojování s regionovou Českých drah často vázla komunikace, kvůli čemuž mohlo vznikat zpoždění. No nic, já za sebe přeju Arrivě mnoho dalších podobných úspěchů, a pro tentokrát se s vámi loučím.